Souček jsem ze zmíněné iniciativy, vlastně zakladatel iniciativy Nazorového domu, vesměs tam řekl Zdeněk, jak to probíhá. Já mám na vás vlastně jednu otázku a jednu prosbu. Mám na vás, respektive pochvalu. Chtěl bych vám pochválit pana Chmojníčka a pana Mluvčího, protože si bylo mi ctí se potkat v televizi s panem Chmojníčkem a jeho brilantní, jeho vlastně celkové znalosti a vystupování úplně úplatný, včetně pana Mluvčího. Chtěl bych se ptat, kde se takové lidi vlastně v životě potkal, protože to jsou úplně úžasní lidi. Chtěl bych poděkovat tady vlastně straně práv občanů za to, že se za nás postavili. A zároveň bych vás chtěl požádat, protože vím, že s panem Babišem vlastně se vídáte, jestli by nám nebylo možno pomoct po druhé, protože jeho ministr, pan Pelikán, nám v Králíkách po 7 měsících vybojovaného klidu vlastně tam chce udělat znovu ženskou věznici a všichni víme, jak to dopadne, když ano, všichni víme, jak to dopadne, když Rakousko zavře hranice a Německo nám to bude vracet jako vlastně země původu. Dodnes nikdo neřekl, kam těch 6 000 lidí půjde a my máme vážné obavy, že když to nešlo vrchem, tak se pak, oni nám to podali, že to budou jako ženy, aby jsme to vzali jako že to bude jako pohodovka, ale vesměs máme obavy z toho, že když to nešlo vrchem, tak to bude případně jenom se schodem a stane se z toho stejně azylový dům. No, odpověď na první otázku je jasná. Inga Chmojníčka našel vražděný náš, snad jen nejedlím, Jirku Ovčáčka jsem našel já. Jo, takže je to taková rozumná dělba práce. Pokud jde o druhou věc, no, pošlete na kancelář prezidenta republiky, protože já jsem se všemi ministry poměrně se setkávám, jak si váš návrh, to znamená, co konkrétně robíte, co v tom objektu teda má být. Že si třeba azylový dům, ale tím myslím azyl pro české občany, třeba chorvatsky s dětmi a tak dále, nebo něco jiného, hospic, dům důchodců, prostě něco užitečného pro domácí lidi. Protože když tohle nenavrhnete, tak jste nenavrhli nic. Jenom říkáte, co nechcete, ale vy taky musíte říct, co chcete. Tak když tohle to pošlete, tak vám můžeme slíbit, že při nějakém blízkém jednání s ministrem Pelikánem mu to s doporučením předáme. Ještě asi dovolím, pan hejtman, pan hejtman ve spolupráci asi tady vykomunikováno s Jaromírem, se Zdeňkem. A pan hejtman asi s vámi o tom to bude diskutovat nebo diskutoval. Proto mě to možná bolí. Ale mě trošku bolí právě okolo, ten proto říká, že tam může jsou, tak to bude asi dobré. Tak to vykládáme na teď budeme řešit. Pan hejtman nějaké takové řešení má a údajně mi to měl s vámi komunikovat. No, to jsem říkal. Alespoň já myslím za chvíli večeři, tak výborně, tak chytajme očku za ocas a můžeme se zrovna zeptat, jak to, že mi nic neříkal. On říkal, že vám to řekne na návrhu pro... To bude dneska na pořadu. Dobře. Aleši. Takže, dobrý večer,